No, že mám čas. A mám čas z toho důvodu, protože se nám zrušil zájezd, který není, takže se udělal čas. A tak je potřeba, samozřejmě herec potřebuje vyplnit nějak volné večery, tak to přišlo v ideální chvíli. Nevím, to je na něm, já jsem zvědavý a budu odpovídat na to, na co se mě bude ptát, ale nijak jsem si to jako nepředstavoval, nebo nedělal jsem si jako nějakou konstrukci toho, o čem bychom se mohli bavit dopředu. Musel bych se na ně udělat rešerše první, abych se neptal jen tak zvolen na blbosti. Určitě bych se ptal na něco zajímavého, na co se ho ještě třeba neptali, na něco, co by mu bylo příjemné a nebylo by mu to protivné, protože by se pak ten dialog mohl zvrhnout v souboj a to by se nám určitě nelíbilo. Ne, nemám. Měl bych mít? Bylo by to lepší? Nevím, možná, až přijdou lidi a rozjedem to, tak jo, ale zatím asi není důvod, tak si povídáme jenom my dva spolu a takže je to v pohodě. Není zač.